Takže čaute lidi, já jsem Gamešílenec.cz a dneska vám ukážu tutoriál, jak si dát skin do Minecraftu bez nějakých stahování. Takže dáme si seznam, nebo kdo má Google, tak si dáme Google a napíšeme si velkým skins a dáme Enter. A tady se vám objeví Home a na to kliknete. A máme tady skin Sirch. A prostě tady na domovské stránce, jak můžete vidět, tak tady jsou skiny prostě, jo. A vy si jeden najdete, kliknete na něho. Já si tady třeba vyberu toho. Kliknu na něho prostě, jo. A teďka to jméno jenom okopíruju. Počkat, tak se donačti. No, donačti se dělají. Teď ho takhle počkat. Teď ho takhle okopíruju a dám Ctrl+C a potom si najedu na Minecraft a jak se vám zapne, tak tam máte prostě takovouhle lištu a tam dáte Ctrl+V a to jméno tam budete mít a dáte Enter, jak vy máte, a prostě potom dáte Play. A jestli nebude fungovat, tak zkuste jiný skin. Tak jo, já doufám, jestli vám tento tutoriál pomohl a těšte se na další videa. Tak čau, bello!